Je auto. Ale dobrý člověče, 11. Nevidím, člověč. Už vidím. Aj, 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 to nemáme moc, člověč. Já se pokusím vždycky střílet na těch tvých 12, protože já vždycky musím... Co nás to cvaká? Auto? To možná AAčko. Vidím. Tak už, už. Moje dva tanky, jo. A ještě jeep. Mám 6 návolů, teďka trošku se rovnu. Tři náboje. Right. Je docela dobře demoralizujem, člověče. Aspoň si rozhodnu. Vidím. Samý křížky. To bych fakt dostal těch křížků úplně strašně. Robím. Koukám, že asi budeme muset nalítnout dovnitř. Čili tady je s tím stůl. Ajajajajajajaj. Hej. Nice. Allied forces
attacking Charlie 2. Koukám na to, a nevidím ho to. Vidím tamhle, pod. Tam je tank, ty vole. Já mám 30 kam. Tady buď hezky, hezky. Jo. Už se na to těším. Jo, tam je, oh my god. Kámo, to je tak úžasný. Dobrý, že se to spolu reloaduje na tenhle ten elektronický výpadek. Já myslím, tohle je dobrý, já vždycky vykoukne. To bych je, kámo, to bych je tolik. Reloadnem. Já jsem levej, já tam vidím 700 tisíc lidí. Jo, oni tam mají ten. Aha, tam je 700 tisíc lidí, ale mají tam chytač, no. To je blbý. Já jsem se tak těšil, to by bylo, ty vole, to by byl multikill. OK. No tak jak oni to musí rozstřílet ty naši, oni tam tlačí, vi? Jo, tam bych je, oh. Škoda. Nice. Jo, tohle bude dobrý. Mám dobyto. A tady, no, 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 na ten konec tady tohle. Tady, přesně tady. Oh my god. Oh my god! To je radost. Už tam tlačí naši. Ty vole. No, to bude. Za letu to moc nejde, on to má pak hrozný rozptyl. Jo? Ty vole. Už se na to těším. Sektory secured. Ty vole, tohle je fakt jako prozlost. Tohle, to bych byl nasranej, ty vole.
A jako kdyby si jich 6 vzalo. No, asi ne. Hele, toho už vidím, ten je tamhle. Schovat, schovat. Vím přesně, kde je, před E2. Oh my god. To je škoda. To je škoda. To je škoda, protože to bylo, tam jich bylo. Moc agresivně. Není to špatný. Všem mu dokázali. Jsi čtyřky, Tam zleva? Jo, dobrý. Někdo mi tady asi zvedá, ne? Dík. Tam je medic všude. Tyhle sniper, oh my god, hele, tady jezdí. Počkej, tomu dám. Čtyřky, to určitě vyjde, přejtím. Nevyšlo. Mě pak seš dostaneš injekci. Jo, jdu a pak se půjde na killfeed. Jsem to tam unloadnul do grupy, no. No to dobrý. Běžím tam. Tu, a tam jich je. To jsem trošku... To jsem si trošku myslel, že to půjde rychleji. Půjdu na tank. Aha, tak ne. Ty vole, granáty, Nevím, jo, tady je ta. Ty vole, ale kolem tebe strašný kmitol. A tančík. Jako C4 fakt teďka vrháš, ty vole, zase jak za mlada. Neuvěřitelný. Někdo si stěžoval, no. Já jsem jim poslal prostě stížnost a... Jdu tam. Jo.
No, nemám právě. Oj, oj. Hele, tady je. Nevím, ale jsi to smrtvej, počkej. Nejde, jo, on ti mě někdo vyzval, aha, to chápu. Ty vás, teď jsem se tak netrefil, oh my god. Mají tam, člověče, ne jeden, ne dva, ne tři, ale čtyři ty chytače granátů. Asi čekají, že tam nějaký granáty pošlem. Ty vole. Ty vole, to jsem neudělal dobře. A hlavně jsem na cimper camper. To 55-3, tak mě pojďte někdo zvednout, když jsem tady takovýhle geroj, ty vole. No, pojď, koukej, ruka, pojď, neboj se toho. No, vidíš, dík. Ty to bych, oh my god. To je glitchek svině. Kam běžím, aj. To je strašný, že se už jako zvedneš a koukáš náhodně někam, ty vole, se rozeběhneš a... No hele, co tady? Já ti dám zase, víš co? Tobě, mě taky, drogy. Drogy pro všechny. Nice. Ty vole, ale tam, Jo. Bych je tolik. Pryč. Drogy, kluci, a? Ty vole, oni měli úplně stejný nápad jako ty, taky tam dali. A já jsem samozřejmě střel do toho. No hele, vidím to na cestu horem, jinak to nejde. Nějaký... Já jdu na tank. Hele, tady jsem viděl nějakýho týpka vlevo. Aha. Okay. Karem. Remember your training. Počkej, abych tam. Ty vole, jak to jenom přijít dozad? Já jsem uhořel. Jdu na tebe. Jdu na tvůj... Nejdu. Tady je. V autu. Dobrý, už jsem zpátky. Já jsem tady si vzal 50, víš, s tím, že... Control of Echo 2.
ona nefunguje. Jo, už. Tak jedu autem dovnitř. Teď je tam zacouváme autem. Dopředu. Couvačky. Suka, blyať. Nejde se tam vejít, ty vole. Už jsem tam. Jo, jo, už jsem tam. Já bych potřeboval, ty vole, trošku šíbnout, kdyby ses pak umřel. Počkej, já se tam... Ne, já jsem... Běžím tam k tobě. Ne, dostal jsem C4, přesně to jsem jim chtěl udělat. Tak, teď jdu na tank. Ne, já jdu na E1, budu to držet, protože oni... Ty vole, to jsem samozřejmě narodil, dobře. Ty vole, on nás dá oba dva, hajzl. Ne, on přeběhne krz mě, to je hajzl. Tak počkej, tak ratata teda. Nemůžu. Ty vole, zase. Tank! Shit. Ty hajzle, tam leží. Oni tam ležejí na tom pointu E1. Mezi trubkama, kundy. E2 teda, E2, sorry. Jo, já jsem... Čo, takhle jsme to mohli hrát, člověče, já už to asi nevypadá. Škoda, ty vole, 69.
Větší král. Tyhle, to jsi mě tam nandal na začátku, to bylo úžasný. To si nepamatuju takovouhle sérku. Tyhle, ty poslední pointy, ty byly tak mocný. Já tam viděl, ty vole, takový alouček. To prostě, chápeš, jak je tady hrozně, tak to tady bylo třeba 20, ty vole. Hrozný. No tak takovýhle radosti u Battlefieldu. No. Já tak tohle si uložím. Jo.